Co myslíte, že z tohoto melounu za chvíli vznikne? No, nebude to ani smoothie, ani limonáda, ale můj letní oblíbený kávový drink. Tak si ho pojďme připravit. Tak nejdřív jsem se nakrájela meloun, vypeckovala, pak jsem do mixéru přidala trochu ledu, trochu vody a to dala rozmixovat do krásně jemné směsi. Mezitím jsem si připravila jedno dopio a skleničku s ledem, aby byl nápoj hezky vychlazený. Do skleničky s ledem jsem se nalila tu rozmixovanou melounovou směs a navrch přišlo to moje oblíbené dvojité espresso. Nalívám to opět přes lžičku, aby se vytvořily krásné vrstvy a nápoj opticky hezky vypadal. Tak co? Nalákalo vás to? Na první doušek ucítíte šťavnatýho melouna, jemnou sladkost jahod a potom se přidá ta plná chuť espressa. Je to fakt pecka. Vyzkoušejte a dejte mi vědět, jak vám to chutnalo a pro další tipy mě nezapomeňte sledovat. Tak děkuju a ahoj.